Ježíš, já ho vůbec nevidím. Tam ti to letí. Na toho ptáka se zatrefit tím letadlem. Na mě ne! A tam bude bonbon. Jsi štipnej. To nevízlo. A co, když vypadne? Ale prosím tě, nevím, jestli vypadne, jo. Tak dej bombu. Tak dej bombu, a to je kostratě. Já tam radši nebudu chodit. Tady můžou být klíšťata v tom. To pěkně lopá. Aby se Olda nezlobil. Pojďte pryč, aby se Olda nezlobil. Natáčíš to? Já nevím. Jestli si myslíš, že tam to letadlo vidím, nevidím. Ale lopadám, jo. A tady to je taky Oldy. Pojďte pryč, aby se Olda nezlobil. Co máme do paráda, jo? Jo, paráda. Já jenom, prosím tě, sleduju od voka. Ty mraky, to je blbě, Richarde, to budeme muset natočit někdy za slunečního dne, ale je to krásný, fakt, že jo. To jsem teda kameraman, to fakt si myslíš, že tohle jsem schopná natočit. Počkej, já tam mám, proč je tam pauza? Tak nakačil taky zase, hele. Kače na někde tady a vyjděláte a půjde sem koukut na něco. Koukni, mám obilí. A kde je obilí jako? Tady. To nemáme trh. Koukej. Koukej. To se dá na záda, ty, no, ale... Oh, kašla. To ještě je tam vlezící, ty. Lízo. Líza. Ne. Lízo. Líza. Tady se spadlo. Ty, to je fakt po paměti, prosím tě. Já mám tak jedno kolo přistanu. Teď jsem ho snad poprvé viděla, prosím tě, v záběru. Snad ne tam.